Já vás zdravím, přátelé, a ráda bych vám nabídla pozici mistr balení na jednu směnu. Napsali jsme vlastně do názvu, že se jedná o jednu směnu, pružnej pracovní provoz, aby bylo zřejmé, že nejde o směnového mistra. Jedná se o vedení až 60 pracovníků v oblasti balení a montáže a je to pro nadnárodní výrobní společnost, která má sídlo také na Třebícku. Mají teď po nějakých 250 zaměstnanců a budou se hodně rozrůstat, takže si myslím, že to může být zajímavá pozice pro někoho, kdo hledá další růst odborný i třeba kariérní růst, protože se můžete potom vypracovat třeba na vedoucího výroby a nějaké další takové místo v rámci té firmy. Takže co budete dělat? Takže vést tým zhruba asi 60 lidí v oblasti montáže balení, řídit výrobu v týmu montáže a balení nářadí, optimalizovat pracovní postupy, spolupracovat při zavádění novinek do výroby, zavádět štíhlou výrobu, kontrolovat bezpečnost práce a tak dále. Jestli už jste dělali mistra, určitě to známe, chtěli bychom někoho zkušenějšího, pokud tomu máte i cizí jazyk, angličtinu, němčinu, aspoň na nějaké, řekněme, úrovni, že se trošku domluvíte, je to výhodou, ale není to nutností, protože nad sebou máte vlastně vedoucího celého závodu, který plynně hovoří cizími jazyky, takže takovou tu komunikace s těma zahraničníma pobočkama je zde zajištěna. Takže nějaký možná e-mail vám sem tam přistane a to si určitě nějak vyřešíte, že jo, s Google překladačem a tak. Firma nabízí zajímavou mzdu, to bychom pořešili detaily na online meetingu, k tomu 13. plat, 5 týdnů dovolené, mají flexibilní pracovní dobu, jo, dá se samozřejmě nějaký hodiny si vybrat, pak si to zase odpracovat a tak dále, dá se s tím pracovat. Měsíční bonusy za docházku, životní, penzijní připojištění a spoustu dalších benefitů. Takže jestli vás to zaujalo, tak se nám neváhejte ozvat a buď to já nebo Andrea Popková, moje kolegyňka, se s váma ozveme, domluvíme si nějaký online meeting, kde bychom probrali detaily, o jakou firmu se jedná, finanční stránku a všechny tyhle ty věci. A uviděli bychom, jestli by to pro vás bylo zajímavé, anebo bychom třeba našli nějakou jinou nabídku, protože jako personální agentura máme asi 40 firm, pro které hledáme lidi a momentálně asi nějakých 90 nabídek na webu, takže třeba bychom narazili i na něco ještě třeba zajímavějšího pro vás, tak se nám neváhejte ozvat a můžete klidně tady přes poslat životopis anebo přes kontaktní patičku u nás na webu. Tak se mějte krásně. Naschranou.